Takže čau lidi, já vás zdravím u prvního let's play z hry Farming Simulator 2017. Rozhodl jsem se teda tu hru natočit, protože jsem si říkal, že na mém kanále od teďka nebudou žádné hry, které nejsou prostě příběhovky nebo takhle. Ale jak vidím, tak pořád si o to píšete mi, kdy bude farming, kdy natočíš farming, kdy to bude a takhle. Takhle to je i u Eurotruck Simulatoru, takže z toho taky můžete čekat videjko. A my se dneska podíváme do naší Gold Star Valley, teda farmy, takže dáme spustit. A máme tady jaro. Ještě jednou bych vám chtěl říct, že tady mám takovej menší mod. Měl by to být mod takovej celkem v pohodě mod. Ale my teďka tady nemáme vůbec žádné plodiny. Což je teďka jako celkem masakr jako. Protože my nemáme žádné plodiny, takže jo, tady máme toto a když dám S-ko, jo, tady máme ten přehled plodin, super, to jsem chtěl. Tak, soje boby nemůžeme, řepku můžeme maximálně nasadit, jo. A pak musíme čekat, než to sklidíme, tady ta žluté, než to sklidíme, nebo když to můžeme sklízet. Super, takže počkej, ještě se pojďme tady, 9 dnů. Jo, necháme to takhle, to bude v pohodě, dáme použít nastavení, super, vrátit a přestěhujeme se teda do, já jsem se chtěl přestěhovat vlastně, ne přestěhovat, ale chtěl jsem si dát, ale já tady vůbec nemám žádné zvuky z hry, jak to? Takže zapneme motor, připojíme sečku a dáme si tam teda tu, počkat, co my vlastně můžeme sadit? Můžeme teda sadit řepku, ječmen, pšenici, kukuřici, brambory a cukrovou řepu. A topoly. Jo. Ty můžeme sklízet každý rok. Nebo prostě furt až do podzimu teda. No. Dalo byste se přeměnit vlastně na tu dřevěnou štěpku, že ano. Takže my si teda nasadíme řepku v první řadě. A nasadíme si to pomocí... No, prostě si to nasadíme sami, takže jdeme na to. Jak se to teďka dělá? Já už to teď nepamatuju. Véčko? Jo, Véčko, super. Rozsvítíme si, posvítíme si na to a jedem. Tak, už sázíme řepku. A nebo já tam dám prostě toho, nebo prostě najmem si pracovníka a půjdeme teďka dělat úplně něco jiného, třeba... Si zavezeme teda do té garáže, jo, musím zapnout ještě motor a jedem. Já se ho tady zaparkuju, aby nám tady nezavazel. A teda já si myslím, že bychom si mohli odvést nějaké obilí nebo něco, protože co bychom tady jako měli asi dělat, že jo, v tom díle, tady v tom, než prostě, ano, tady můžeme dát taky pracovníka, taky nebylo špatné. Nám prostě tady kultivuje dvůr, nebo pole, ne dvůr. Tak a my tady máme vlečku s traktorem. Tak jedem. Co tu teda máme? Co my teda můžeme vyvést? My tu máme... Jo, vlastně cokoliv, super. A kde to teda můžeme... No, to se podíváme, až to naložíme. Nebo co vlastně naložíme. Takže se podíváme. A pokud se ptáte, tak to hraju zase opět na vysoké detaily, jako vždycky. Prostě na ty nejvyšší, co jde. Mám zapnutou i vertikální synchronizaci, takže uvidíme, jak to poběží. Ještě jsem u žádné hry při natáčení neměl vertikální synchronizaci zaplou, protože mi to počítač neutáhl, ale tady ten počítač to utáhne úplně na pohodu, takže vůbec není problém to tam zapnout. Prostě to je úplně na plné kule. A pohodě. Tak, jedem teda. Vůbec teďka nevím, kde se to prodává, takže se podíváme. Řepka se prodává. Gomez, cože? Vůbec nevím, kde je, jako na mapě. Jo, to je tady, tak to vím, kde je. Co se mi tam to radio objevuje? Nevím, nějaké divné. OK,
Jedem teda odvést tu řepku do toho a prodat ji teda. Teďka vůbec já si prostě nevím, nejsem jist, nebo prostě nevím, jak se to jmenuje, nebo počkej, jak se to vlastně jmenuje, Gomez, Wright a Kess, nevím, neumím to, neumím prostě tu vyslovnost, se omlouvám za to. Pokud se budete ptát, jaké mám ty mody, tak neptejte se mě na tady tenhle ten mod. Kde ho najdete, je u Synečka. Syneček 11, samozřejmě z Gamekeepers, který se tady prostě, kdo se dívá na ně, tak určitě ví. A prostě, já jsem si tento mod dal, protože jsem si řekl, že to ten mod může být taky tak jako v pohodě. Že bychom tady mohli mít jaro a prostě mít roční období, já si myslím, že to je v pohodě celkem. Furt lepší, než prostě tady dělat jenom jednu věc a to. Prostě já si myslím, že to je takové lepší, no. Takže jsem si to dal, ten mod, a uvidíme, jestli se vám to bude líbit. Když tak mi do komentářů dolů napište, jestli chcete pokračovat v dalším díle s tím ročním obdobím, nebo ne. Tak počkej, to už by mělo být někde tam, jo, už to vidím. Zkusíme nechat vyrůst tu řepku, vidíme. Musíme dávat hlavně pozor, aby nám neuschla, protože tady to nejde vypnout. Tady nejde vypnout se sychání rostlin prostě. Takže musíme to prostě hlídat, aby nám to neuschlo. Což bude teda trošku jako hardcore pro mě, protože já nejsem zvyklý na to. Já to vždycky vypnu a jedu prostě bez toho. Takže teďka budeme muset dávat pozor na to. A tak aspoň se to naučíme hrát, no. Takže aspoň něco reálnějšího nebo realističtějšího v té hře je. Nebo aspoň v té hře budeme mít, takže super. Tak, vysypem. Mě zajímalo, kolik nám to dá. No, dala nám to tak 9000, bych řekl. Tohle, jo, 9000 nám to dalo, super. A prostě je to tam špatně dané, no. Kdyby to bylo třeba dole, tady vpravo třeba, dole. Nebo prostě, jak je to ovládání, jak to vypnete a prostě byste měli tam ty roční období, nebo prostě ty dny, jak jdou po sobě. Tak to bych jako uvítal na té levé straně, pardon, ne na pravé, ale na levé straně, takhle. Jsem se teďka trošku splet. Pokud se ptáte na tu spotřebu, jak je v litrech za hodinu, tak to je taky mod samozřejmě. I ten budík tam, to je taky z modu. Všecko to najdete na oficiálním Farming Simulatoru 17. Nikde jsem to nenašel na internetu, kromě modu tady toho s tím ročním obdobím. Ten je na internetu, toho jsem si normálně stal na netu. Možná, když najdu, jak se to jmenuje ještě, tak vám to dám možná do popisku videa, pokud nezapomenu, pokud teda doufám, že nezapomenu. Snad bych neměl zapomenout, no. Ale tak víte co, já prostě teďka mám toho hodně strašně, takže nevím, no. Ale kdyby na to zapomněl, tak mi prostě buď se podívejte na Synečka, nebo mi prostě napište do komentářů, jak se ten mod jmenuje. No, já vám to řeknu. Najdu a řeknu. A napíšu. Ale trošku by to jako mohlo jet, je to 43 km v hodině, ale pořád to je pomalé. Dáme si omezovač. Samozřejmě omezovač se zapíná číslovkou 3 na klávesnici, ne na numerické klávesnici, ale tady nahoře na té klávesnici, jak máte ty čísla, tak 1, 2 se zvyšuje, teda 2 se snižuje, 1 se jedničkou se snižuje, dvojkou se zvyšuje, takhle. A trojkou se teda dává normální omezovač. Normálně ho zapnete, tak. Pak ho jednoduše zase vypnete tou trojkou, anebo prostě, když prostě dáte plyn, tak on se vypne sám. Tak, za chvilku budeme teda na tom, na farmě. A ještě já co udělám? V první řadě co já udělám, si tady prodám, počkej, jo, garáž. Si tady prodám ty přístřežky pro vozidla, protože já ty přístřežky nepotřebuju zas tak moc. Takže ho prodám. Počkej, tady ten přístřežek prodávat asi, jo, ten budu prodávat. Tenhle prodám. Takže ho prodáme, protože já tu chci mít místo. Tady ten přístřežek nebudu prodávat, ten se mi bude hodit. Třeba na kombajn, no, jsme si ho tam mohli zaparkovat, že? A tak to můžeme potom.
Super, tak naložíme zase něco. Uvidíme, co tu máme, jestli tady ještě vůbec něco máme. Ale měli bychom mít. Tak, dáme třeba slunečníci. Samozřejmě jsem se chtěl podívat, kde se to prodává nejlíp. Nejlíp se to prodává, ano, nejlíp se to prodává tady, ale my pojedeme tady. Do Goldcrest Pacific Grain. Takže jsem to přečet dobře. Snad jo, prostě ta výslovnost mě už fakt štve, prostě v té angličtině. Já se to prostě neumím naučit, tu výslovnost. Už mě to začíná pěkně štvát. Jednou se to možná naučím, tu angličtinu, a bude to v klidu. Prostě mi dělá problém ta výslovnost, no. Jinak jako celkem jako nějak tu angličtinu jakž tak, že jako umím. Ale to můžete vidět u Dark Souls, že u Dark Souls třeba nepřeložím vůbec nic, jo, takže... Jenom prostě to, co znám prostě z let's playů ostatních hráčů, jo. A já jsem si taky vlastně říkal, že bychom mohli někdy udělat streamek z takových her, jako je třeba, nevím, Dark Souls, až budu mít PS4, tak možná i Bloodborne. Když tak mi napište do komentářů, jinak bychom mohli začít ty streamy dělat. Nevím, třeba každou, já nevím, sobotu třeba, nebo takhle prostě, bychom mohli. Tak, já to teda tady zase vysypu, mě zajímalo, kolik zase zarobíme za to. Snad to bude dobrý. A zase 9 000, už máme 50 tisíc, což je pohoda. Já si myslím, že bychom dneska ty plodiny mohli odvést všechny. Pokud to tak půjde, tak bychom si mohli koupit i nějaký ten nový traktor. Pokud to půjde. Ale já vůbec nevím, jak to teďka je s těma misema. Protože my tu máme mise. Počkej. Kukuřice. A to roste, nebo to už je sklízené? To je sklízeno, aha, ok. Tak jo. Jo, tady ještě nic neroste, jo. Aha, tak jo. Tak ještě prej neroste, ale my si vypneme ten růst rostlin, jestli to jde. Jo, to taky nejde. Super, no. Tak ten mod jako nám zakázal, aby jsme si vypli ten růst těch rostlin, no, super. Prostě nebudeme dávat větší čas, budeme to mít na té 5. Až to prostě nasadíme, tak ten čas dáme větší. A... Wow, soráč. Počkej, máme ještě pick-upa, že? To bychom mohli, s tím bychom mohli začít odvážet dřevo. Že bychom mohli udělat... Že bychom mohli, nebo... Bychom to mohli naskládat tady do této... Do této... Vlečky bychom to mohli dát, to dřevo. To by zase nebylo špatné. Já jsem to, když jsem si chtěl vydělat nějaké peníze vždycky, když jsem si chtěl vydělat nějaké peníze, tak jsem se vždycky nároval do té vlečky tady do této a vždycky jsem to odvez. Vždycky jsem nacouval do té vody a ono se to prodalo samo, nemusel jsem to vyhazovat jak pakoš. Tak, tady máme. Jo, já jsem chtěl zase další obilí odvez nebo něco. Už jsme si prostě ty peníze vydělali nějak. Samozřejmě určitě si vyděláme na nějaké traktory určitě, protože samozřejmě když máte větší traktory, brzké jaro, takže máme času dost. Ale já jsem si tady chtěl ty dny změnit. Kolik to je nejmíň? 6 dnů. OK, dáme to na 6 dnů. A budeme mít teda 6 dnů. 6 dnů teda budeme čekat prostě než nám zase nastoupí další roční období, což je myslím, že léto, pokud se nepletu, a my se podíváme, kde to odvezem, protože jedeme po slepu. Kde to odvezem? Detonary Bakery, super, jedem. To máme hned, to máme kousek odsud, takže pohodě. No, tady v tomhle díle neuděláme teda vůbec nic, což mě teda štve, ale tak jako, kdybychom neměli ten náš mod, a já myslím, že ten mod není zas tak špatný, já si myslím, že ten mod bude v pohodě, já si myslím, že ten mod bude v klidu. To už tak mi napište do komentářů, jestli budeme pokračovat s tím modem, nebo nebudeme pokračovat s tím modem. Když tady bude, já nevím, kolik lajků, třeba nevím, dáme třeba 10 lajků pro ten mod,
aby jsme prostě natáčeli s tím modem, tak si myslím, že nebude problém vůbec. Já s tím nemám problém vůbec. S tím modem, aby jsme ho natáčeli, jako aby jsme natáčeli s tím modem. Já s tím vůbec nemám problém. Ale pokud se to někomu nelíbí, tak jako nemá cenu se na to dívat, že? Pokud se to někomu nelíbí. Je to zbytečné, pokud se to někomu nelíbí. Takže tak. Tak, my jdeme zpátky na farmu. Podíváme se, jak to vypadá s těma... Jo, kultivuje, Počkej, a tady tento má jakože jak? Jako, počkej. Jak je koupit? Nic, vypnout, všecko. Znám to zbytečně, že jde prachy, jako chápete. A ještě bychom si teda mohli v dalším díle se sbírat ty zlaté galouny, což dostaneme milion. Dostaneme milion a za to bychom mohli buď koupit buď nějaké ty traktory a nějakou tu výbavu na ty pole, anebo bychom mohli zakoupit za to pole a mohli bychom mít víc peněz z toho. Nevím, uvidíme, ještě se rozhodnu. Nevím, co by bylo lepší, jestli si nakoupit nějakou lepší výbavu, nebo prostě stroje lepší na to pole, na ty pole, anebo prostě za to koupit ty pole, jo. Nevím prostě, co by bylo lepší, no. Ale tak, to ještě uvidíme. Tak, jedem, zase kukuřici odvezem ještě. A já si myslím, že bychom to proto mohli tady, počkej, co to tu je? Jo, tady to je. Kukuřice, to máme zase tady. A my povezeme tady zase. Protože mi se to nechce zase vykládat do toho vlaku. To je takové nic moc, jako vysypete tam, já nevím, 6,5 tuny nějaké kukuřice, to nemá cenu tím vlakem vůbec odvážet. Takže to prostě odvezem na tu nejbližší prostě prodejnu, nebo no, já nevím, jak to říct. Prodejna asi. Asi jo. A kde, počkej, já vůbec nevím, kde mám zabočit, jo, asi tady už, že jo? Jo, tady. A pak se podíváme na nějaké ty mise, protože tady musí být ty mise. To není možné. Oni musí normálně fungovat, jako ty pole. Ty pole prostě musí normálně fungovat. A v 19, ve farmingu 19 by měly být ty pole, že byste měli prostě vidět ty pracovníky, jak na tom pracují na těch polích. Byl na to v polštině jsem to viděl, byla na to taková předváděčka, prostě předváděli, co tam bude nového a tak. Nebyl to úplně trailer, ale taková, nevím jak to říct, takové dva díly, nebo prostě, myslím, že to byly tři díly. Ty mám určitě dám do popisku videa, ať vím, že prostě nekecám, ty mám určitě dám do popisku videa. Budou tam i nové plodiny, všechno, ale tak to se můžeme jako domnívat jenom, jo, ale já vám to dám do toho popisku videa, víte, že prostě nekecám a se na to můžete podívat. Takže to najdete v popisku videa, pokud na to zase samozřejmě nezapomenu, že jo. Ale já na to budu myslet a musím to tam prostě dát, ať víte, že nekecám. Posílal jsem to i kamarádovi jsem to posílal, který taky natáčí. Samozřejmě taky ten kanál budete mít taky v popisku videa. On spíš dělá takové ty streamy, no, je ze Slovenska, takže s tímto zdravím Olivera, pokud se na mě dívá. A určitě ho taky podpořte na streamech, taky má jako fajn streamy, ale prostě takhle, on nemá grafiku v tom počítači, že jo, a streamuje. Jako fakt jako klobouk dolů před ním, protože jako já mít grafiku, tak prostě nestreamuju, že jo, tak prostě se budu bát, že se mi to bude lagovat a tak. Mu se to někdy laguje, ale zase není to tak hrozné. Já mám prostě grafiku, že jo, mám prostě fakt jako tak napůl dobrý net. Utáhl by ten stream úplně v pohodě z těch příběhových her a z tady těch her a z Eurotracku a tak. Ale prostě už by neutáhl CSko třeba.
Jo, to už by 100% neutáhl. Takže jako... A taky se mi to prostě laguje, jo. Prostě buď to mám já špatně nastavený stream, anebo to fakt jako nedává prostě ten počítač prostě, nebo ta grafika, takhle. Nebo ten, no prostě to ten počítač nedává, nevím. Musím se ještě na to podívat, aby jsme mohli streamovat. Takže já se na to podívám a řeknu vám, jestli ty streamy budou, anebo nebudou. Anebo prostě s tím internetem něco budu muset asi udělat, no. To jsme se ale úplně někde odbočili od farmingu. Já jsem chtěl jenom prostě říct, ať prostě se zajdete podívat na ty streamy, protože ty streamy jsou fakt v pohodě. Já mě ty streamy prostě baví, no. Hlavně když točím multi, nebo když hraje multiplayer, takže úplně na pohodu. Určitě čekejte i nějaké unboxingy, samozřejmě teďka budu unboxovat grafickou kartu novou, kterou si budu kupovat. Myslím, že na začátku prosince nebo v polovině prosince, nějak tak. Takže na to můžete čekat unboxing, nebo možná už teď tento měsíc v listopadu. Uvidíme ještě. Ještě to není úplně rozhodlé, ale uvidíme, co to vezem vůbec. Vezeme pšenici. Či? Jo, pšenici. Takže ji dáme tady, prodáme. Teď vůbec ale nevím, kde to máme. Počkej, tady. Jo, to je dole. Takže pojedeme tudma. Pojedeme tudyma. Přes ten můstek tady. Nebo most. Až tam dojedem, tak ještě se... No, já jsem chtěl vlastně se podívat na ty mise, že? Jestli tady vůbec nějaké máme. Tak se podíváme hned. Podíváme se třeba tady na to, navštívíme ho. A jo, máme to tady. Setí pole. Jo, takže to normálně funguje, ty pole. Oni normálně sadí všechno. Takže v pohodě. Takže se vrátíme tady. Odvezeme tu pšenici. A pomalu už se s váma asi rozloučím, protože... Jako nevím. Uvidíme, zkuste mi teda napsat do těch komentářů, jestli fakt máme hrát s tím ročním obdobím. A nebo jestli to mám hrát bez toho ročního období. Jako mě se spíš by jevilo s tím ročním obdobím, nebo teda bez toho ročního období, protože by bylo lepší, kdyby nám všecko vyrostlo a samozřejmě, aby nám to neseschlo, že jo? Což taky bude teďka jako problém, když nám to seschne, tak prostě nebudeme mít peníze, že jo? Takže jsme úplně v háji. A co bych chtěl zkusit, já jsem ještě nesadil nikdy ty topoly. Máme tam ty topoly a máme na to i... Je tady i na to ten stroj. Počkej, kde to máme? Myslím, že tady v tom vybavení. To je tady. Nasázení těch topolů. A to bychom mohli vyzkoušet. To mě celkem jako hodně zajímá. Ty topoly. To mě jako hodně zajímá ty topoly, aby jsme prostě vyzkoušeli. Sazeničky jsou samozřejmě, myslím, že tady v paletě. No, tady. Paleta sazení z topolu. Takže zkusíme to, uvidíme. A jo, ještě ten stroj jsem vám neukázal, ten drtíž nebo sklízeč. Myslím, že to bylo, jo, tady. Tady je sklízeč topolu. Nebo řezačka, no. Ale na to myslím musíme mít zase FR850, to bude myslím tady ta, no. Na to musíme mít zase zvlášť kombajn. Takže to jako nepůjde nějak asi moc. No, uvidíme, dámy a páni, to je ještě daleko hrozně. Samozřejmě si ten kombajn můžeme půjčit, že jo? Ale uvidíme prostě. Ještě uvidíme, jak to bude. A teďka má vyjít, myslím, že 14. listopadu nebo 13. listopadu, teď si nejsem úplně jistý, ale myslím, že to je 14. listopadu, má vyjít platinová edice Farming Simulatoru. Mají tam přibýt nějaké nové stroje, nějaké nové zvířata, myslím, že tam mají přibýt a potom ještě nějaké nové plodiny nebo prostě nějaké nové plodiny prostě. Takže uvidíme, jaké to bude. To určitě koupím a určitě si z toho taky natočíme nějaký let's play. To musíme prostě. Takže
Já už bych chtěl teďka prostě začít fakt být aktivní na tom YouTube, když jsem to fakt jako začal dělat. Teď už mám fakt jako na to čas, takže prostě budu se snažit prostě ty videa mít co nejkvalitnější, co nejlepší, budu se snažit je furt jakoby se zdokonalovat, takže můžete čekat hodně kvalitní tvorbu ode mě, no. Takže sem tam to bude rychleji let's play prostě, ale ne, jakože by to stalo za hovno, to bych jako opravdu nechtěl. Ale prostě rychlej, krátkej, prostě nevím, 15-20 minut let's play, jo. Abych prostě ho stihl vyrendrovat a zase vydat ten den, takže takhle. A v pohodě, budeme pokračovat v těch sériích, co jsem říkal. Říkal jsem, že budeme pokračovat v tom Dark Souls 3. Teďka mám novou sérii z Call of Duty, jsem natočil dneska. To bych mohl vydat, nevím, myslím, že v neděli nebo v pondělí bych to nějak mohl vydat. Potom možná v pondělí nebo v neděli budou možná dva díly, to ještě nevím, teda dvě videa, ne dva díly, ale dvě videa z dvou her. Bude to z Call of Duty a ta druhá bude taky z Dark Souls. A potom teda uvidíme, no. Já bych chtěl teda každý den vydat aspoň, já nevím, když to jedno video, dobré, ale chtěl bych vydat tak dvě ty videjka, aby prostě fakt ta aktivita byla. A prostě nechci se na ten YouTube vykašlat tak, jak jsem se vykašlal předtím, na tom mém minulém videu, nebo videu kanále, furt co mám s těma videama. Furt takové přeřeky, ty kokos, to nechceš. Tak, pojedeme, tady si dáme zkratku, v pohodě. Vezmeme to přes pole. Tak. A že jdeme na farmu. Se zajdu podívat, jak to vypadá s tím setím. Té řepky. A jak... pomocník F dokončil práci. Tak to nevím, kdo je. To mě zajímalo, kdo je. Hned se podíváme. Hned to zjistím. Tak jo. To je kultivátor. A tady ten to ještě nedodělal. OK, takže kultivátora si můžeme přesunout na pole číslo 15. No jeď! Jo, musím zase motor nastartovat. Na to nejsem zvyklý vůbec. Sám startovat motor, vždycky se to nastartoval automaticky, hotové, no. A teďka, ty kokos. Tak, tady to za chvilku bude. Doufám, že nám to vyjde. Ale mělo by. Tak, my jedem. A já se teda pro tento díl s vámi teda rozloučím. Pokud se vám teda toto video líbilo a prostě chcete další díly, tak mi nezapomeňte dát odběr a pokud teda pokud chcete, no jako like, a pokud mě chcete sledovat dále nebo chcete další videa, tak mi dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalších videí z této hry nebo i z jiných her. Já se s vámi loučím a čus!